si pragmatist. By mohol byť. A nápasy dobrá ďalšia, takže náš ďalší koncert bude rovnať ako zase na Gotovieru. Tak 9.9. na nápasce, keby niekto neslyšel toto. Hrajeme proti rasizmu. Takže dúfam, že ubíde rasizmu, když zahrajeme. Neviem, jak tohle funguje přesne. Se hrajeme proti ničomu, ne? Si hrajeme pro něco radši, ale co si rád dělat. Dávám si trhý přesí, proč po listonu jistem lezel víte listem nevá. Máme půlý hašiša, i mě se štrábu na přešla, dám zvolený jak paprika, mě už se nic netýká. Thank you.
just feels like a job before me.